Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží. Rádi bychom vás upozornili na možnost zakoupení 24-hodinové jízdenky s volitelným začátkem platnosti na městskou hromadnou dopravu v Praze nebo celou síť pražské integrované dopravy, a to u našeho palubního personálu. Bližší informace o doplňkových službách a příspojních naleznete na hlavní portálu, a nebo vám je ochotně sdělí palubní personál. Děkujeme vám, že využíváte našich služeb a přejeme vám příjemnou cestu. Ladies and gentlemen, we welcome on board the Cipher City Pendolino train. Passengers who have got on have pulled in. Our train will stop at Praha Smíchov, Praha Hlavní nádraží, Pardubice Hlavní nádraží, Olomouc Hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží, and Bohumí, where it will terminate. We would like to draw your attention to the option of buying advantageous tariff tickets for the Prague Public Transport or the Prague Integrated Transport. Through our cabin staff, you can get tickets with 24-hour validation with an optional start of validity. More detailed information about the complimentary services and connections can be found on the onboard web portal, in the train guidebook, or simply ask our cabin staff. We thank you for using our services and wish you a pleasant journey. Na Smíchov. Se to bude prostě.
Chcela mlaku. Jo, ona, já vlastně mám to teda vystavila ze stříbra, ale na ceně se vůbec nic nemění, protože vlastně do Prahy to stojí 50 korun pro jednu, když je teda polovka dlouho. Jakmile potom už je neděle, je plnější vlak, tak místeky jsou dražší. Takže ta vystavení je vlak. Ne, cena místenky už i tak je od nového jízdního řádu, nebo po novém jízdním řádu podražili na 50. Jo, stávali 35, ale to už jsou dražší. Takže ve vlaku žádný příplatek jako takový nemáte. A poprosím ještě, jo. Ještě jestli to bude. Pak asi prosím. Thank you.